Dobrý den, budeme pokračovat v tématu pohledávky a závazky a podíváme se na situaci, která může nastat, pokud pohledávka není zaplacena. Nehovoříme v této situaci o tom, kdy faktura není zaplacena, protože ještě zaplacena být nemusela, ještě nedoběhlo datum splatnosti. Ale hovoříme o situaci, kdy pohledávka není zaplacena minimálně po dobu 6 měsíců, anebo nastane situace, kdy pohledávka z objektivních důvodů nikdy zaplacená nebude. Začneme tou horší variantou, kdy nastává situace, že ten náš dlužník zemřel a z jeho pozůstalosti není možné naši pohledávku pokrýt. Dále se jedná o firmy, které jsou v konkurzním řízení, popřípadě zanikly a proběhlo zde soudní řízení, ve kterém vyplynulo, že ani zde není dostatek majetku k pokrytí naší pohledávky. Pak jako účetní má za povinnost tuto pohledávku takzvaně odepsat. To znamená, musí, pokud tyto informace má k dispozici a má tam právě vyjádření toho soudu, vystavit vnitřní účetní doklad, ve kterém napíše, že pohledávka je odepsaná. A vidíte, že ta pohledávka, která byla na straně má dáti, bude v plné výši zaúčtována na stranu dál oproti nákladům, protože původně, když jsme měli fakturu, tak jsme účtovali 311 na má dáti oproti nějakým výnosům, tak teď ty výnosy potřebujeme eliminovat, takže oproti nákladům. A pohledávka, odpis pohledávky má svůj vlastní účet, což je účet 546. Samozřejmě, pokud by v budoucnu někdy nějaký majetek byl nalezen a došlo k uhrazení té původní pohledávky, která již byla tedy odepsána, tak se samozřejmě ten odpis pohledávky musí zrušit, nebo zrušit aspoň částečně, abychom si tam neuplatňovali náklady, které uplatňovat nesmíme. Další situace nastává, kdy pohledávka je teda minimálně 6 měsíců po splatnosti. My jsme se bavili v situaci, kdy jsme dělali inventarizaci o tom, že v rámci inventarizace řešíme nejenom kvalitativní, kvantitativní, ale kvalitativní inventarizační rozdíly, to znamená nejenom množstevní, ale i cenové. A víme, že musíme zohlednit veškerá rizika, popřípadě snížený majetek, a to právě nastává v pohledávkách po splatnosti, kdy provedeme inventarizaci, zjistíme, že ta faktura ještě nebyla zaplacena, to je v pořádku, to znamená, máme ten účet 311 nenulový, ale zjistili jsme v rámci inventarizace, že ta pohledávka již není zaplacena po nějakou delší dobu, takže samozřejmě existuje vysoké riziko i nezaplacení, tak bychom to riziko měli promítnout. A pak to riziko promítáme, nebo to snížení té pohledávky promítáme do opravných položek. A tady závisí na tom, jestli opravnou položku pohledávkám vytváříme v souladu se zákonem o rezervách nebo nad její rámec. V zákonu o rezervách je přesně specifikováno, po jakých měsících, po jak dlouhé době, v jaké výši můžeme vytvářet zákonnou opravnou položku. Je tam stanoveno, po jak dlouhé době se může dále vytvářet ta opravná položka až do výši 100% a že je tam podmínkou zase dát k vymáhání, k soudnímu řízení. My samozřejmě máte možnost ale postupovat i nad rámec toho zákona o rezerva a tu opravnou položku klidně vytvářet větší. Takže tady opravdu musíte přesně sledovat, analyzovat jednotlivé pohledávky. Pokud se rozhodnete, že budete vytvářet opravnou položku ve výši zákonných pravidel, tak pak opravná položka je 3, protože to je pohledávka, a 9, protože to je opravná položka. Když jsme dělali opravnou položku dlouhodobému majetku, tam byla 0, 9, zásoba 1, 9 a tady máme teda 3, 9. Opravná položka k pohledávkám je účet 391. Je to opravný účet k účtu aktivnímu, to znamená, samozřejmě by snižoval v rozvaze hodnotu pohledávek, přičítal by se, respektive odečítal by se od účtu 391.
11. No a protože to riziko potřebujeme promítnout do nákladu, tak tady máme zákonné opravné položky účet 558. V případě, že by ta faktura byla zaplacena, tak pak tu opravnou položku musíme rušit. A rušíme ji stejným způsobem, jak jsme rušili u zásob nebo u dlouhodobého majetku. To znamená, pouze otáčíme stranu má dáti a dál. Druhým důvodem pro rušení té opravné položky by mohlo být, že pohledávka se stává nedobytnou. To znamená, budeme účtovat to, co jsme měli na předchozím slajdu, 546 oproti 311, ale pokud jsme na téhle nedobytné pohledávce měli vytvořenou opravnou položku, tak i v té výši musíme zrušit, musíme ji vynulovat. Pokud se rozhodneme, že půjdeme nad rámec toho zákona, tak tu opravnou položku můžeme dále vytvářet, můžeme ji klidně vytvořit až do výši 100%, ale všechno to, co vytváříme nad rámec zákona, už půjde do ostatních opravných položek. Jo, vidíte, že tady 558, tady 559, což jsou z hlediska zákona o dani z příjmu náklady daňově neuznatelné, ale zase na straně dál při tvorbě mám opravnou položku vůči pohledávkám, je 391, pokud by ta faktura byla zaplacena, nebo by se mi stala nedobytnou a já bych tu opravnou položku musela rušit, tak to účtuju 391 559. Tvorba opravné položky se většinou řeší v okamžiku provádění inventarizace. To rušení té opravné položky se dělá okamžitě, když je zjištěno, že už ta opravná položka nesmí být vytvořena, to znamená při tom zaplacení, nebo, tak jak jsem říkala, v okamžiku, kdy bude účtována ten odpis pohledávky z toho důvodu, že ta pohledávka bude neuhrazena. No a to je, co se týče pohledávek a závazků, naprosto vše. Na konci prezentace máte ještě příklady, které si můžete procvičit. Ode mě je to všechno. Přeji pěkný den.